Hrával jsi někdy s Big Bandem nějak, nebo láká tě to zkusit si třeba jako zahrát si s Concept Art Orchestra nebo s nějakým Gustavem Bromem tady? Strašně mě to orchestrem láká. Gustava Broma. To beru úplně jako totální top hrát na bubnu Big Band. Hrál jsem xkrát s Big Bandama. Jako, je to mazec, no. Notičky, za prvý člověk musí být hodně, hodně hustý na noty, prostě být přísnej, někdy ten Big Band to tahá někam jinam, třeba než to jako má třeba být. Ale je to skvělý, hrát s Big Bandem je teda fakt pro mě, to je úplně jako pro mě nejvíc, no. Vlastně mi to je fakt, jako, že to je pro mě fakt asi nejvíc hrát s Big Bandem, jako takovým, prostě normálně swingy. Já třeba miluju Paul Anka Rock Swings, což je teda zase ta kombinace toho popíku, ke kterému to se vracím. No, tak to jsou předělaný, že jo, rockový popový písničky a hraje to, vynikolaju to na bubny a hraje to prostě tak strašně, strašně skvěle, že to zní, jak kdyby nehrál nic jiného v životě než Big Band. Ale on asi 3 roky předtím natočil desku z Megadeth právě. Která zní taky, že nehraje nic jiného než heavy metal celý život, takže to je prostě těžký, jo. Ale Big Band samozřejmě bomba a velký klobouk dolů jako před listařema totálníma. Jo, taky to není jako sranda to zahrát skvěle, když to člověk hraje poprvý, prostě no, to je jasný.